Tady další odpalovací videjko a dneska si dáme tenhle ten kompakt, respektive částečně i fontánu Temelín, jdeme na to. Je tady Temelína. Už to jede. Ze začátku by to měla být vlastně fontána a potom asi 9 ran, co se týče kompaktu. Takže uvidíme. Okej. Okay. Celá v pohodě. Okay. Za tu cenu asi dobrý.